Cyklostezka Přibyslav, Sázava. Cyklostezka Přibyslav, Sázava je určitě jednou z nejkrásnějších cyklostezek, protože nabízí přístup do krásného malebného údolí řeky Sázavy, z Přibyslavi až do Sázavy. Vede po staré železniční trati a zpřístupnili jsme s ní krásný kout České republiky. Dále tu cyklisté mají jednu velkou výhodu, to, že mají souvislý úsek téměř 10 km nerušené jízdy, bez přejezdu, bez dalšího narušování. Když jedou tam a zpátky, je to 18 km. Dílo se podařilo za přispění regionálního operačního programu a města Přibyslav, který byl investorem a zároveň je vlastníkem celé té cyklostezky, a můžeme říci, že jsme do Přibyslavy dostali jednu z největších atrakcí, která, jak se ukazuje, návštěvnost města stoupla téměř o 100%.